Ahoj děti, na straně nadepsané E plný čtverec je ještě druhé cvičení. Společně si přečteme zadání. Čti a vybarvy číst. Máme tady čtyři řádky, takže to si asi připravíte záložku nebo bílou pastelku a na to čtení se připravíme interaktivním cvičením. Dáme to na nulu, aby nám to neutíkalo a společně ty věty přečteme. Tak první věta. Společně, ano? Emma má dvě jablka, a dvě švestky. Mhm. Tak, to byla první věta, další. Zase společně. Ala má jednu papriku a jednu mrkev. Aha. Další věta. Jujda. Tak pojďme na to máme. No a co je tady? Hmm, jablko, švestka, hrušky, ty dvě tady jsou. Jo, teď ono se to dohromady jmenuje ovoce. Takže máme třeba mísu, ovoce a mísu, paprika, rajče, mrk. Jo, to je zelenina. Takže e, mísu zeleniny. Takže ještě jednou tuhle větu. Nebo misku chcete číst dobře. A nebo jenom ovoce a zeleninu, tak to věme bez, bez té mísy. Takže ještě jednou. Máme ovoce a zeleninu. Ještě nějaká věta tady je. Tak, přečteme společné. Ela má jedno jablko a jednu hrušku. Tak, a tohle už jsme četli, takže jsme připraveni. Takže jdeme číst. Připravte si tu záložku, podložte první řádek, nebo si jdeme ukazovat bílou pastelkou. Tak jdeme číst a ještě máme vybarovat. Jo, to se k tomu dostaneme na druhém řádku. Tak čteme. Máme ovoce a zeleninu. Druhý řádek, pěkně se nadechneme. Ala má jednu papriku a jednu mrkev. A teď tady je to nevybarvené, a my jednu papriku a jednu mrkev, a já si vyberu třeba tuhle, vybarvíte. Víte, co máte dělat? Tak tohle byla ukázka. Nyní přerušte video a další dva řádky vyřešte samostatně. Až to budete mít hotové, tak video znovu pustíte a zkontrolujeme to. Porovnáme si řešení. Držím vám palce. Jíborně. Porovnáme další řádek. Čteme. Emma má dvě jablka a dvě švestky. Takže mísa, jedno jablko, druhé jablko, ano, a jedna švestka, druhá švestka. Výborně. Tak teďka poslední věta. Ela má jedno jablko, tohle je červené, a Jednu hrušku. Takže jste vymalovávali. Jablko tady je jenom jedno, a hrušku tu jste si mohli vybrat, tak já si vyberu tuhle. A ještě zkontrolujeme celou práci, tak čtení asi ne. Takže jedna paprika a jedna mrkev vymalovaná, dobře, já jsem si vybral tu samou, ale klidně jste si mohli vybrat takhle obráceně, ano? Tak tady nebylo co splést, dvě jablka, dvě švestky máme. A tady jsem to zase trefil, stejně jako tohle řešení. Klidně to mohlo být vymalované i takhle. Tak máte? Stejně, výborně. A opět nápad: co kdybyste podobné věty napsali sami a nakreslili k tomu obrázek? Co je na to? Dejte se do práce.